Ahoj, Pipi, volala jsi mi, co pak jsi potřebovala? Ne, nic mi není. Ale Pipi, už tě nějakou dobu znám, tak mi pověz, co se děje. Fakt mi nic není, opravdu. No tak dobře, tak já zase půjdu. Ne, počkej. Čekám. Když? Ano? Když já mám strach, že to nezvládnu. A co, že nezvládneš? No přece ten projekt navždy sebevědomá, víš? Jakože se tam nehodím, že nejsem dost dobrá, že budu ostatní zdržovat, že prostě to vůbec nedělala si jako pro lidi jako mýho typu, víš? No, Pipi, ty to opravdu nezvládneš. Cože? Nezvládneš to, protože ty si to tam užiješ. Užiješ si to tam s náma se všema. Ale já na tom nejsem tak dobře jako ty, nebo ostatní děvčata. Já to mám prostě těžší. Já jsem začínala od nuly. Jo? Takže to zvládnu? Takže ty černý šaty můžeš sundat? Sundavej. Jo. Tak jo. No já se taky těším, ty jedna bombu krostu, milá.